nezapomenutelný zážitek. Dne 8. března 2024 se u příležitosti oslavy Mezinárodního dne žen konal slavnostní koncert českého chlapeckého sboru Bonnie Pueri, a to pod záštitou Krajské rady seniorů a s podporou Královéhradeckého kraje. Je vám známý Královéhradecký chlapecký sbor Bonnie Pueri, protože jsem si říkala, je to vlastně naše 5. setkání, takže by to mělo být taky trošku slavnostnější. Takže ještě jednou hezký, krásný, dobrý den, možná i sluníčkový, venku svítí sluníčko, trošku mrazivý. Taky jsem rád, že vás je tady tolik, tolikle lidí se nevidí, tolikle žen se nevidí. Ne, tolikle žen se nevidí často a jsem rád, že svátek MDŽ, Mezinárodní den žen, patří právě vám. A já jsem vlastně přinesla takové poděkování od Královéhradeckého kraje za to, jaké jste, protože se tady takhle potkáváte, i možná za to, jak jste všichni tak aktivní, protože když tady bylo řečeno, že se snažíme nějak finančně jako Královéhradecký kraj radu seniorů podpořit. V první řadě mi dovolte, abych poděkovala vám. Vám, aktivním seniorům, protože vy jste ti, pro které my všechny ty programy děláme a vymýšlíme. A kdybyste nám na ně nechodili, tak bychom to vlastně dělali úplně zbytečně. A moc bych vás chtěla poprosit, jestli víte o nějakých seniorech ve svém okolí, zkuste je přivést mezi nás. Zcela zaplněný sál kina Biocentrál očekával vystoupení věhlasného pěveckého souboru. Koncertu se zúčastnili členky zájmových a seniorských spolků z celého kraje a nechyběly ani členky klubu seniorů Havlovice. Chlapecký sbor Bonnie Pueri oslavil v loňském roce své 40. výročí. Navazuje na tradici sboru Bonnie Pueri, který působil v kapitule svatého Víta již v roce 1252. Krásná choreografie, která obsahovala skvělý výběr písní, a to od chrámové hudby přes muzikálové hity a nechyběly ani populární písně 70. a 80. let. Při cestování s písničkou po celém světě nechyběly ani exotické písně charakterizující Afriku. Skvělá hudební úroveň 50členného sboru zanechala u všech sále nezapomenutelný zážitek. Umocnění uměleckého prožitku přispělo i předání květiny každé účastnící koncertu, a to z rukou chlapců souboru při odchodu ze sálu. Ano, to je ten nejlepší dárek k svátku žen.